Tak, let's go, jdeme na to. Blbá odezva serveru, díky moc. Paráda zase. Jdem si do vesničky, pak na kempíky a pak pryč. Už tady nikoho máme přece jenom. Je to trošku vezmu jinama. Ajaj. Tak to jsem trošku jako nevypočítal. Myslím se, že o mě neví týpek. Tam blbě vidím toho smrda. Вон он, блядь, ебашь его! Вот пицу!
Někde ten blbec je normálně. What? Jak kunda, on šel na druhou stranu, ty vole. Takovej zmrt. Já to vymyslím trošku jinak, já to celý oběhnu. Toho dementa, který tam leží a kempí. Zkusím normálně sejmout. Zas kde leží ten dement? Nevím, kde leží. A přišlo mi to, jako by byli oba dva jako spolu. Že ten okryje ze zad. Ale kde je ten dement zás?
Teda jsem nezměnil název, ty vole. Pane bože, jsem dement. Pam. Si gára potřebuji do questíku. Žádný questy úplně nějak moc nedělám. Normálně v klídečku, pohodička. Píše mě teda, že ten borec, co tady někde kempí, no. Přes něj asi neprojdu, jako no. Je přitom zavřený, co tam ten koko dělá? Vypadá spíš normálně, kdyby to PMCčko bylo dost dead už. Vypadá na mrtvý PMC, no. Oh, you are a lot of infinity. Fakt asi jo, tohle bude PMCčko a dostal od těch skevů, no. A borec, který to kempil teda jako tam na skalce, zmizel. Tak to máme clear asi, no. Je to risk, ale... What?
Вон он, сука! Nechápu normálně, kde zase to PMCčko, co tady řádilo. Kolik toho chceš, ale už. Zostane tři do těla, prostě nic. Aha, nemám náhradní náboje. Tak to je prdej docela. Hrozný to je SKS-ko teďka. Šílený shit to je. Tak dobrý bývalo a... Já nemám náboje už, no poslední zásobník, jako těžko říct, no. Asi bych měl spíš možná vodit, ale nebudem poserout, kole. Zkusím to normálně ještě na kempy dojít. Ajajajajaj.
No, musím asi volit. Rád se mi do toho nechce, ale... Doufám, že teda se nestrhne nějaká přestřelka. Protože... mám fakt jako posledních pár nábojů teďka v zásobníku a poslední na přebití. Já si zapomněl náhradní náboje, takže... bedna nevyhutěná. Se docela divím, že tady mě vyply asi třikrát už, když jsem šel k té bedně. Get the fuck out of here, motherfucker. Vypadá, že je to clear. Je ten blbec. Так мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. Решил ко мне лезть. Вот он! Лишь мать смелаешь, а пак сэш дэд. Ještě si pojďám tady rovnou do toho u těch buněk tady, jestli náhodou nebudu cigaretky nějaký. Přitom je přišel, že jsem mu dal hlavu a stejně nic, ty vole. Kamo normálně kam ti skevové až drhají, to není možný.
Вон он, сука! Hrozný. Vezmu si sajgu asi. I když vlastně já potřebuji... Počkat. Já to potřebuju do questu, to AKčko. Mechanika potom dodělat ještě. No, s nábojem má jako... Neblbé. Hodně blbé. Yummy. To je ten, jak jsem lutil už. Co ty máš, bejku? Ale je teda pravda, co jsem dlouho neviděl, tak jsou jako nerozbitý LCDčko. To je jako teda teďka docela těžký najít. Tady v bunkru většinou bývali jako ze 100% jistotou většinou. A teď prostě nic, ale... Každopádně si přebiju. Poslední zásobník plnej. Takže doufám, že nebude už nic velkýho. Kolik zbývá do konce? 11 minut, aha. Sakra. Tak to rychle tady prolutit kemp a jdem na ZB, teda ZB. Jo, ZB 14. A ten si myslím, že nebude aktivní teďka. Marko na stežku. Nevylutěná. A musím si dát na to SKS tlumič, a to prostě nesnáším bez tlumiče. SKS musí být tlumený, jako jinak to nejde.
Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Zkusím na těch vůdech jako hrozně dlouho teda. Co doufám, že tam doběhnu ještě. By možná vyšlo rychlejš se vrátit jako na auto možná. To nechápu, to jsou občas lutři jak svině. Prostě velkou bednu nevylutí, kde můžou být dobré věci, benzín a tak dále. Tak jdeme na Exitos. Tyve, doufám, že to bude aktivní ta ZB14. Jako na outskirts to taky stínu, asi v pohodě, ale... Teď jsme se teda jako zdrželi neskutečně, no. Ale mám toho plno zase, no, aspoň. Kurva, jsem se teď lekl. Dávaj, mači! Šmar, ještě tady dementi musí být teď. To je divný, protože tak do toho skeva, já jsem nestřílel. Aha, takže tady to někdo kempí, ty vole. To je výborný, no. Já si takhle... Fuck.
блядь, щемись! Nic musím valit. Někde tam PMCčko asi, ale... Já jsem jakoby po nikom nevystřelil. A borec tam prostě dýchal. Což znamená, že tam někdo jako tu ZB14 kempil. Ale asi jsem ho zabil tím granátem, si myslím. Dobré, no. Skoro 5 litrů, no. Dobrý, takže to se mě vrátilo Vesta taky. Hele, AKčko taky super. A baťoch taky, takže jako nestěžuju si. A jo, ty brejvičky debilní. Ale teda by se ne. Ten cukr už se trošku zvedl, to je strašně za 14 litrů, jako. Šílený. Co už, no. Give you. Tak fancy si to veme, ty kokotiny.
sen vezme aj hovno na zemi, kdybych mu prodal. To mám. Jako ono jakdy, někdy ta helma prostě se hodí, protože teď jsem třeba dostal do hlavy. A kdybych neměl helmu, tak jsem samozřejmě dead už. Těžko říct, no prostě. Pe-pe-pe-rem-pem. No. Tohle pak udělám do toho questu. Já to udělám, sakra. Tak. Jako, říká se, že vždycky jde všechno vyřešit a je to taky pravda. Všechno se o to vymluví, že to nejde. Tak, to máme. USka tam hodím. Hodím to tohle a... Tak, dobrý. Nic. Repete. Není čas, ztrácí čas. Tum. Blbost tady ta písnička, ale chytlavá jako. Si pamatuju, když jsem ještě hrával na diskotéce v klubu XXL. Tak tohle tam dávali jako na začátku a ty baby jak na to tancovali. Jako neskutečný, no. Take it is somebody fuck it. Take it is somebody flow. You gotta fuck yourself, that fucking ass. Taking in somebody fucking. Taking in somebody flow. Taking in somebody fucking.
Take it easy, somebody fly. Yes. Párám se soustředit. Take it easy, somebody fly. Asi možná měl jít první, ale na ty stodoly se pásit, tam nejsou nějaký ty cigarety ještě. Jen si jako to nemá ani cenu brát, jako to je akorát tak jako... No na hovno pomalu. Dneska to si nechte. Redstone, to potřebuji vlastně. Za slutu, no, to jako... Let's get out of here. Take it easy, somebody fuck it. Take it easy, somebody
shit. To je u Skevovského bunkru, takže teď bych chtěla tam rašnout. Víš, jako je s KSKem ru... Ty vole. Tak tam to žije, jako no. Já si tím asi nadběhnu. Aha, tak to není Skevovský bunkr. To ještě teprve jakoby u kempu tam. Aha. Takže tam na sebe někdo musel natrefit teď. Což je jasný, že ty kempy tam jako chodí hodně. Stejný vesnička, tam přijdu jako hned na začátku, až tam někdo je. Teď to bude taky vohubu, no, že někdo je zleva a i zprava. No good citation. Cíva, tak tady je to mazec teď. Prvně to teda zkusím asi semka. Na ten skvělovský bunkr. Nebo k těm bunkám jakoby. Že ten má asi SKS, mně přijde taky jenom. Ale vlevo tam mají kalachy, no. To je těžko říct, jestli půjde sem nebo pryč. Chceš stranu, že mám zdrhl pryč. On fakt asi zdrhl. Je škoda. A to vypadalo možná teda, že to byl skev hráč, který běžel tady jako na ten most, že to tak vypadalo, jako by ten běh pryč. Hmm.
No jasne, to vypadá, že to je skevráč, no. Jsem ho měl pušnout. Jsem myslel, že on půjde jakoby... na ten skevovský bunkr. A ono ne, no. No, no to byl skevovský hráč, no, tak nic. Skevovský hráč. Skevráč. Take it easy, somebody fuck it. Take it easy, somebody love. Škoda, no. Akorát je divný, že tam střílí jako život a prostě žádný mrtvolí ani skevy. Žádnej na zemi, tam jsem jako nenašel nikoho, to... Nechápu. Jsem někde četl, že to je doplněný botama občas teďka už. Že už o to není takový zájem, jak to bývalo ten Tarkov. Bylo včera, nebo kdy to bylo někde na Twitteru, nebo kde. Bylo to i potvrzený, že občas tady běhají prostě i boti jako za skevhráče, ale není to skevhráč, ale bot. Protože fakt jako občas střílí a nikdo nikde jako. A teď vlastně stejná situace, střílo se tam jak svině a žádná mrtvola, žádnej skev, nikdo nikde. Takže už tomu taky věřím, no, že jsou to boti. Za to tady to bylo hodně živý. Get it somebody far. Potřebuju, to je paráda. No, když už nic, tak se najím. Doplním trošku energii. Mám, jak pokračuje ten World War 3. Jsem to nakonec to. 20 minut Raming. Je to dobré, to pak zahraju. Take it easy, somebody fuck it. Take it easy, somebody fuck. Z kapče tu nikdo není, to je hrozný. Asi dohraju a budu na něco juknout. Je to nuda dneska.
Kolik nám zbývá času? A jo, 23 minut už jenom. Tak kde je ten plbeček? Já ho nevidím prostě zase. Jako pěkně krve tady u skály teda. Akorát ta střelba je taky taková nějaká postižená, mně přijde. Chlamate, kdyby tam po sebě házeli talířema nebo něco, to je strašný jako. Nejsem zrovna dobře jako teďka. Nevidím ho. Nevidím ho, nevidím ho. Že občas fakt ta střelba, jak kdyby po sobě házeli, já nevím co, jako to je strašný. Nevím kam zdrhli. Dělej. Ten movement je strašný. Nevím, kde se oprdím ani. Ale sero mě normálně, já to šmejda musím najít, kde je.
Ja viem, nebudu sa dať s ním srát, asi zdrhol už niekam prič. Ten jeden měl klíček, aha, měl. Nejčastější kempicí místo, no. Na sudech, nebo co to je. Čekám, až se stane World War 3, pak půjdu na to, to vypadá hodně dobře. Jak říká Romče, no, tam se dá hodně to, hodně upravovat ta postava, charakter. Nášivky, jo, helmy, vesty, rukavice, boty, jako všechno. Mazec. Tak to vyzkouším, ale ještě budu muset jít expit to. Hlavně Battlefieldy. Si tam chci udělat tu novou automatickou brokádu. Nazdar, Gomolko. Už já teď nevím, jestli to má kolem 40 něco. Teď si nejsem plně jistý, ale má to kolem 40. Mám pocit. Tak to hodíme do questu. Kdo to chtěl? Prapor nebo ne? Mechanik vlastně, to chce vždycky. Jo. Granát chce, myslím, prapor. Si se nemýlím. Jo. Kolik to stojí, že bych toto? To je ten 67. Čipkovej. Jo. $35,000. Teď už to není tak drahý, ale nebudu to jako za to utrácet zbytečně teď. Budu muset rozšířit stežku. Já už jsem měl 6-7 milionů pomalu, ale musel jsem to zase tady všechno si to, no, rozjet. Jsou směšný ceny, hrozný. Co Gomolko, Battlefieldy viděl jsi? 2024? To je preparádička, ty vole, se nějaký Warzone můžou být zahrabat. A ještě stahuju World War 3. Jsem to viděl u někoho v betě. A jako super, super, můžeš tam tu nít všechno, jako jo. Oh. Another girl, they're gonna give it up. Don't give it up. Jak se máme, chlapáku? No nic, takže to máme, tak jdeme repet ještě. Možná bych to dneska už ukončil. Oh, no.
I'm a someone else. Oh. No nic. Tak asi si dám ještě rychlýho skevíka. Dáme skevíka ještě a jdem krnět. Nebo aspoň já teda. Oh. Someone else, well. Hele, Gomolko, podívám se ti. Escape from Tarkov stojí teďka kolem 800. Na Enebě třeba eneba.com, tam kupuju vždycky elektronické hry. Tak tam je to jako super. Doporučuju, ti to pošlu tady odkaze, jestli chceš. Takže kolem 800 počítej, no, že to stojí. Že se to pohybuje. Takovou tu jako, abys měl větší... Vantage tam je přijde taková blbost, jako kupovat, jo, to zase... se úplně nevyplatí. Máš akorát nějaký políčka navíc, ale to je jako všechno, jo. To je fakt pro ty, co to hrajou každodenně tam 10 hodin, ale... Takže na Enebě určitě to doporučuju. Jako za 8 se to dá, jo, to je pohodová cena. Já jsem to kupoval teda tenkrát, si pamatuju, ještě za nějakých... Jestli... Kde to bylo? Taky na té Enebě od nějakého borce. Oni to tam jako prodávají různý... prodávající. Ty díly, víš co, a... Já jsem na nějakých 480 korun mám pocit. Tenkrát jsem nakupoval před Vánoci. Minulý rok. Ale tu Enebu mám ověřenou, jako jo, to je podle mě nejlepší americký shop s hrama jako elektronicky. Eneba.com a nebo CDKeys.com. Jsou taky dva nejlepší americano shopy. Mám od nich všechno a bylo to extrémně rychlý. Okamžitě máš kód prostě.
то я так и мой лайф, но. Proč přemýšlíš gomolkovo o tom? Ale musíš vědět, jestli to budeš rád, víš co? Jestli fakt tomu budeš věnovat ten čas a... Samozřejmě... Trader, ty vole. Ne, není dobrý. Láká mě o to zabít, ale... Má pilgrima, jako. Holinu vola si pí fans, takže to je pohoda. Jsem normálně včera našel to. Gasana na... Kde to bylo? Na shoreline, ne, na vůdech, na vůdech. Ve vesnice prostě u té krabice tam ležel gasan, jako, nechápal jsem. Už tady nic není, nikde to je hrozný. Věš. Je lákavý jako ho zabít, ale... Zase pokud budou skevové pod zemí, tak by mě nezabili zbytečně. A nějaká karma to mě uřítí. Stejně k hovnu úplně. Si najdu gasana, tak valím normálně jak torpédo pryč. Posledním je zbývá prostě a nemůžu najít. Dneska jsem chodil asi 8x intry a ani jednou nic. A to jsem byl v Rasmusenovi, na vrchu v Elektru a nic. No teďka, když hraju za PMCčko, tak teďka hraju za Skevatena. Tak je ti to jako de facto jedno, víš co, protože to máš předpřipravenýho skeva. A když s tím přežiješ, tak jako líp pro tebe, že aspoň to prodáš. Ale jinak se nic nestane. Horší je, když zemřeš za PMCčko, no. Tohle je mám skev, jako víš co. Ženy. Jasně, no, když mě tady zabijou, tak ztratím všechno za PMCčko. Můžeš si to pojišťovat ty věci, ale když tě stejně jiný PMCčko vybere, tak se ti to stejně nevrátí, když to máš pojištěný, chápeš, kámo. Hlavně za skeva se ti nepočítá ani jakoby XPčka na level, víš co, že neexpíš. To je fakt takový čistě jenom o lootu. Ale PMCčko, tak to expíš. No a vytuníš se podle sebe prostě, víš co. Když tě zabijou, tak o to přijdeš, no.
ještě zabije třeba skef někde na openu a budeš tam ležet a nikdo tě nevybere a budeš tam mít pojištěny ty věci, tak se ti to vrátí. Víš, prde? Ale spíš víš, co jde o to, jestli tě to bude bavit jako ta hra, jo. Je to spíš o tom lutění, že potřebuješ vydělávat prachy, že jo. Takže musíš lutit. Jako hodně lidí to třeba nebaví kvůli tomu, že je to taky pomalý, jako... Byl jsem u kámoše, byl tam se mnou ještě jeden kámoš a ten můj kámoš jako hrál Tarkov právě jako na customkách. Ještě s jedním borcem tam hráli. A on je, že takový nic moc akčního, no tak já ti ukážu akci, jdem na dormy. No tak jako byli tam asi dvě tři PMCčka, jo, tak tam akorát je vystřílel, no ale stejně to pro ně nebylo moc akční, já to jako chápu, takže je to takový jako pomalejší, občas je to nezáživný teda. Je taky na chill spíš. Spíš co teď je dobrý, bych řekl, že je dobrý Icarus. To stojí za to, jako bych řekl docela. Je survival. Cigarety potřebuju do toho questu. Čerek, co jsi dneska Gomolko dělal? Jaký jsi měl? Nebo jaký máš celkový víkend? Co akčního spodnikal? Dobrý u té vody, když to vypiju celý, tak mě to dá jakoby všechno full. A tu energii skoro mě to dalo full, ale... No nic, jdem to livnout, asi tady stejně nic jako není. Ještě bych mohl jít prohlutit tady tuhle kartotéku. To exitose. Time after time. Time after time. Dřív papír byl docela drahý ten zelený, ale teď ani nevím, kolik stojí. Že má nebřát samý custom klíče, vole, úplně k hovnu. Je tam plný hovno.
Такая она. Jako ten movement už je takovej, není to moc dobrý teď, není to takový ani moc jako pušovací, když chceš někoho vyběhnout třeba na blízko, tak se to tak divně hejbe, přesně jak to psal Tofra, že občas jak kdybys měl vzlítnout, tyho, hroznej movement. Mně spíš šlo třeba o to, to opravit jako to skákání, když třeba chceš někde na šutr skočit nebo něco, aby to trošku opravili, ale jinak jako bylo lepší předtím ten movement. Time after time. Se nevrátíme asi do lobby, ty vole. A nebo že? Nebo do stežky spíš. No, Tarkov, no co? Já už jsem zvykl. Need chat. Krásně si vyspěte, se jen tady dneska nikdo nebyl, takže to už dneska ukončím, budu střílet Battlefieldy, pořádně vyexpit zbraně. Takže se mějte krásně, skládejte básně a uvidíme se možná v neděli. Čus.